Apollón, jeden z nejvýznamnějších bohů řecké mytologie, byl symbolem harmonie, krásy a řádu. Bůh slunečního jasu, hudby, poezie, lékařství i proroctví měl mnoho tváří. Byl ochráncem i nelítostným mstitelem, léčitelem i šiřitelem nemocí. Jaký byl jeho příběh? Pojďme se na to podívat. Začíná to jako spousta antických příběhů, milostnou aférou nejvyššího boha Dia. Tentokrát se jeho objektem touhy stala dcera Titánů, Léto. Když se Héra, Diova manželka, o nevěře dozvěděla, zuřila. Aby potrestala Léto, seslala na ní krutou kletbu. Nesměla porodit na žádné pevnině ani ostrově. Pronásledovaná a vysílená Léto dlouho bloudila, než nalezal záchranu na plovoucím ostrově Délos, který nebyl považován ani za pevninu, ani za řádný ostrov. Právě zde, pod stromem, přivedla na svět své dvě děti. Nejprve dceru Artemis, bohyni lovu, a poté syna Apollóna. Říká se, že Artemis, která se narodila jako první, pomáhala matce s porodem svého bratra, což ji od té doby spojovalo s ochranou rodiček. Podle pověstí byl Apollón už jako novorozenec mimořádně silný a nadaný. Když Apollón dospěl, vydal se na výpravu, aby zabil strašlivého draka s hadím tělem Pýtona, kterého Héra nařídila pronásledovat Léto. Drak Pýton žil v Delfách, kde ho Apollón zabil svými šípy. Tam záhy vznikla jedna z nejvýznamnějších věštíren antického světa. Podle některých zdrojů zde už stála věštírna Gáji. Apollón si po boji věštírnu přivlastnil a stal se jejím patronem. Od té doby tam jeho kněžka Pýtie předávala jeho proroctví. Samotný Apollón pak po boji s Pýtonem musel ve svatyni podstoupit očistné rituály, aby se zbavil viny z vraždy. Apollón je nejčastěji spojován se světlem a sluncem, ale nebyl původně bohem slunce v pravém slova smyslu. Touto rolí byl zpočátku pověřen bůh Helios. Apollón byl spíše zosobněním jasného, očistného světla, které zahání temnotu a nemoc. Až později byl s Heliem stotožněn a stal se bohem slunce, zatímco jeho sestra Artemis se stala bohyní měsíce. Jedním z jeho nejznámějších symbolů byla lyra. Podle báje ji získal od boha Herma, který mu ji daroval jako usmíření poté, co mu ukradl stádo dobytka. Hermes jako bůh zlodějů dokázal Apollona obelstít, ale nakonec se dohodli. Hermes mu vrátil stádo a daroval lyru, kterou sám vyrobil z krunýře želvy, a struny lyry vyrobil ze střev poražené krávy z Apollonova posvátného stáda. Apollon byl natolik okouzlen zvukem lyry, že Hermovi všechno odpustil. Díky tomu se Apollón stal mistrem hudby a umění a vedl múzy, což byly bohyně inspirace a umění. Proto se lyra stala symbolem hudby a poezie. V další slavné pověsti Apollóna vyzval satyr Marsyas na hudební souboj. Před soutěží si Marsyas vymínil, že vítěz smí poraženého zaživa stáhnout z kůže. Zprvu se zdály síly vyrovnané, potom však Apollón lyru obrátil a stále na ní hrál a k tomu ještě božským hlasem zpíval. To bohužel Marsyas se svou flétnou nedokázal a v nerovném souboji prohrál. Apollón přesně podle dohodnuté podmínky pověsil Marsia na strom a stáhl mu zaživa kůži. Apollón měl i temnější stránku. Kromě toho, že léčil nemoci, je mohl také zesílat. Byl uctíván jako ochránce zdraví, ale jeho hněv mohl přinést epidemie a utrpení. Tato dvojznačnost byla typická pro řecké bohy. Apollon nebyl vždy milosrdný. V Homérově Iliadě například seslal mor na řecké vojsko nebo také dopomohl k zabití Achilla. Apollon také nebyl vždy úspěšný v lásce. Často se do někoho zamiloval, ale jeho vyvolený či vyvolená ho odmítli. Mezi Apollonovy nejznámější lásky patří příběh lovkyně a říční nymfy Dafne. Poté, co byl Apollon zasažen šípem lásky od boha Erota, více známý pod jménem Amorek, kterému se Apollon předtím posmíval, bezhlavě se do Dafne zamiloval. Jenže Erotos zasáhl Dafne šípem odmítnutí a ta před Apollonem prchala. Když ji už měl na dosah, Dafne poprosila bohyni země Gáju, aby ji zachránil. Ta ji proměnila ve vavřínový strom. Od té doby se vavřín stal Apollonovým posvátným stromem a sám nosil vavřínový věnec na její památku.
V řečtině Daphné znamená právě vavřín. Apollón měl také mnoho potomků. Jedním byl Asklepios. Byl to údajný řecký léčitel, který měl žít ve 13. století před naším letopočtem. Navrhl systém léčení, vycházející ze starých zkušeností, ale přizpůsobených novým poznatkům. Vyznal se v užívání bylin, později byl prohlášen jako bůh lékařství, který dokázal vzkřísit mrtvé. To však rozhněvalo samotného Dia, který ho zabil bleskem, protože se obával narušení rovnováhy mezi životem a smrtí. Jeho jméno se v latině řekne Aesculapius, od kterého je odvozena takzvaná Aesculapova hůl. Ta slouží dnes jako znak lékařů a farmaceutů. Apollón zůstal důležitou postavou i v římské mytologii, kde byl uctíván bez větších změn jako bůh lékařství, hudby a proroctví. Byl však nazýván jako Foibos, v překladu z latiny zářící. Důvodem přejmenování bylo posunutí západní civilizace, jak by nám to vysvětlil Ricky Riordan. Děkuji za zhlédnutí videa, nezapomeňte dát like a odběr, pokud se vám video líbilo. Vím, že jsem vynechal ještě dost informací, ale i tak doufám, že video posloužilo k přiblížení toho, kdo to byl Apollón.